Nebyl jsem vždycky studnařem. Vyučil jsem se řezníkem. A tak jsem si v zimním období bez studní a drenáží mohl domácími zabíjačkami přivydělat na špek ke chlebu. Na zabíjačce je zapotřebí hodně vody. Vaří se maso a klobásy, čistí se střívka. Často je nutné ošplouchnout podlahu vodou, abyste nešlapali ve špíně. Nejdřív ale musíte prase spařit, přičemž pára jen tak stoupá. Jednou jsem zabíjel černé prase, tedy bez úředního požehnání. Sklepní místnostka byla sotva větší než bouda pro Bernardína, bez oken a se zatarasenými dveřmi. Pára tam zhoustla natolik, že jsem stěží našel vlastní nos, když jsem se chtěl vysmrkat. Nedivil bych se, kdyby se celá chalupa dala do pohybu jako lokomotiva, která už nahromaděnou silou nemůže vydržet v klidu. Takový kotel vody. Pod ním oheň. A tahá vlak, který je 50krát delší než on. Jsem už starý, ale pořád jako malý kluk žasnu nad tím, jakou sílu má voda proměněná v páru. A když můj pravnuk říká, chci se stát strojvůdcem, přidám se. Já taky. A tak máme v rodině hned dva. Někdy si ale voda s párou jen tak hraje. Objeví se jako krátký déšť uprostřed horkého letního dne, pleskne o zem a hned zase stoupá, co by pára vzhůru. Nebo spí jako rosa v trávě, ranní slunce ji probudí a ona se vznese v bílých obláčcích. Vstávám brzy ráno. Před mými okny leží louky a tak často vidím, jak rosa se sluncem tkají závoje. Škoda, že nejsem malíř. Někteří lidé rádi běhají bosy v trávě za raní rosy, prý pro zdraví, ale možná jen proto, že si neumyli nohy. Já si je celý život myl večer. Kbelík s teplou vodou, vyhrnuté kalhoty. To člověk po celém dlouhém dni na nohou vzdychá blahem. Rosa a ranní slunce spolu občas zvládnou zvláštní kouzla. Nedávno jsem viděl polovičního Jakuba Pincu. Břicho, hruď a hlavu, jak se prochází po louce. Když se pak šoural kolem mého okna ke své zahradě, nesl košík žampionů a už to byl zase celý kulhavý Jakub s bolavým kolenem. Taková ranní mlha je legrace. Ale když tě obklopí mlha hustá jako mléčná polévka, pak ti postaví do cesty strašidla. Každou starou vrbu promění v příšernou čarodějnici, nebo ti zaslepí oči, že nakonec nevíš, kde je vpředu a kde vzadu. Vyprávím svému trpaslíčkovi, jak jsem jednou v noci, skoro už před bránou do našeho dvora, v mlze zabloudil. Chlapec mě nenechá domluvit. Mlha ho nezajímá. Chce, abych vyprávěl o vodě. Ještě nechápe, že voda může mít různé podoby. Voda má mnoho tváří. Může být tichá i hlasitá, jemná i násilnická. Hněvivá i lstivá. Zažil jsem ji tak i tak. Někdy si s námi jen tak pohrává, ale pro nás to občas není žádná legrace. To jsem takhle hledal s virgulí vodu. Tápal jsem, chodil jsem a tam napravo a nalevo, v trojúhelníku i v kruhu. Proutek v mé ruce se nepohnul. Podle něj tady voda není. Ale já měl své zkušenosti a tvrdil jsem opak. Usoudil jsem tedy, že je moje virgule zralá do důchodu a uřízl si novou z vrby, která
celá shrbená, své nohy máčela v potoce. Vodu totiž můžete najít jen se dřevem, které na podzim svými listy posypává tekoucí vodu. Ale i nová virgule zůstala hluchá, němá a slepá. Brblal jsem jako rybář na starého kapra. Kapr nebere a virgule netáhne. Najednou mi ale prut skoro vyletěl z ruky. No vydá, řekl jsem si a začal hloubit jámu. Druhý den jsem potřeboval krátký žebřík, šestý den dlouhý. Osmý den jsem měl strach, že vykopu čerta z pekla. Moje studna byla pořád suchá jako vřesoviště v červenci. Ke konci toho dne si zapálím dýmku a kopu dál. Dýmce se moc nechce. Vztekle hodím rýč na dno jámy a voda vytryskne s takovou vervou, že mi vyrve dýmku z úst. Proud vody stál dobrý metr nad zemí a na vrchu tančila má dýmka. Jednou na podzim byl celý kraj široko daleko zaplavený. I náš potok, jindy míru milovný a přátelský, běsnil, soptil a hnědý zlostí rval keře a stromy, spěněný se valil pod vysokými mosty, přes nízká mola a zkoušel také je zničit. Byl jsem na zabíjačce v jedné vesnici v Dolanech a cestou domů jsem viděl na louce nedaleko silnice plavat dřevěný plot. Někdo ho bude hledat, napadlo mě. A protože jsem měl vysoké holiny, vstoupil jsem do vody a se zbloudilým plotem se trápil tak dlouho, dokud jsem ho nedovlekl a nedostrkal pod jabloň na kraji silnice. Tady už ho majitel najde, pomyslel jsem si a jel dál. Ale plot mi pořád ležel v hlavě. Něco na něm bylo. Něco povědomého. Jen jsem si nemohl vybavit, odkud bych ten dnešní úlovek mohl znát. Doma mi žena povídá. Potok nám sebral plot. Rázem se mi rozsvítilo. Jen žena se velice divila, když jsem psa i sebe zapřáhl do vozíku. Věděl jsem, pod kterou jabloní náš plot leží.